Tak, nevyjdeme lidi. Od minulého jsem se to trošku vylepšil. Stanul jsem si tady lepší nahrávač. A dnes bych se chtěl vám ukázat, jak vlastně zrychlit vůbec počítač. Hrozně to pomáhá. Mně to pomohlo na 50%. Mým kamarádům taky. Jo. Stačí k tomu bohatě 2 programy. Šlo by to i bez programu, myslím Windows 7 a Windows 8. Tomu takhle má. Nepotřebujete programy, ale programy jsou stejně lepší na to. Je to všechno od jednoho vydavatele. Je potom dobrý k tomu ještě mít tady to Spacey, ale tak to je pro nějaký, to je jenom třeba pro mě, abych věděl prostě, co má kdo v počítači, nebo když chce někdo přinést Windows a takový. Jo, že tady máte prostě procesor, operační systém a tady ty kraviny. Jo, tak. Tak. No. Já jen tak pro informaci mám 12 GB ramku, 2 GB grafickou kartu, Intel HD Graphic, programátorská prostě jako Nvidia a 750 GB hard disk a procesor Intel Core i. No, tak. Tak začnu teď tím program, ten je jednodušší, jo. Normálně budete, co se skáče, ježišmarja. No tak budete má seznam, že jo, nebo kam chcete dáte Piriform. A tady to všechno máte, jo. Potom je tady i ještě program jak Rekurva. Zníte divně, jo, jako kurva. No dobrý. Tak, tady ta Rekurva to slouží tomu, když si vymnožíte data a potřebujete obnovit zpátky, tak to vám všechno vyhledá. V disku, myslím, 2 měsíce zpátek. No tak to je jedno. No, stáhnete, Deflager, Cleaner, tady dáte download. A jsem rád, tady si kliknete třeba na ten Piriform. To je úplně jedno, prostě dáte start download. Já už to tady nemám něco poněkud delší dobu. Já mám teda ne tady ten free, ale tady ten profesionál. Ten mám já. No, jo. Ale je to úplně stejný, naprosto stejný, takže to bych neřešil. A s tím uděláte zase s tím Deflagerem. Tak když už to máte nainstalovaný, připravený, tak byste klidně. Tady si můžete odkliknout, co chcete, jo. Internet Explorer. Dočasné internetové soubory, to doporučuji nechat zaplý. Historii, to nevím, to je váš problém. To fakt nevím, no. To moc nezabírá paměti. A je to dobrý, když třeba něco máte otevřenýho, zavřete to, tak to potom dohledáte, ale to je váš problém. Cookies, to bych taky doporučil vymazat. Poslední navštívené adresy taky. A index dat soubory to vymaže nejvíc prostě. A historie automatického vyplňování. To je taky váš problém. Tady to nechte, jak bylo předtím. Zaplý. Tady to všechno taky nechte asi zaplý úplně stejně. A mám tady zákaz pustit knihy. Já to dělal před chvilkou, že mě to moc nevymaže. Ale říkám tak, když týden to necháte, tak to vymaže tak 4 GB. 4 GB podle toho, jak máte velkou ramku. To je to čistí ramku. I hard disk trochu. Ale hard disk čistí zase ten Deflager. Registry jsou nejdůležitější asi z toho, jsme to vymazali 41 MB. Registry jsou asi z toho nejdůležitější. Takže ty opravdu jako zrychlí počítač. Já jich tady mám pár. Se množí hodně registry. Problémy v registrech.
napravit. Tady vyporučuji ne, jako jak chcete prostě. Ale je to zbytečný, akorát si zasíráte počítač různýma datama, fakt je to zbytečný. Operační problém je opraveno. No, nebyly nalezeny žádné problémy. Tady potom můžete ještě analyzovat. No, ještě něco, ale to už je. To je odinstalování, to je lepší odinstalování, když Windows sám něco nechce odinstalovat. To se sračky tady. Tak když je Windows něco sám nechce odinstalovat, nenajdete to prostě v odinstalacích ovládacích panelech. A v odinstalování, tak tady to najdete určitě. Nebo taky jsem měl problém s takovým poky, mi tady skákal furt nějaký start. Kravina prostě pro Windows 8, tady ten je mnohem lepší. To poky mi tam furt skákalo, tam to vůbec nebylo na instalování. No prostě tady jo. Tady máte, tady zase máte. Co se má spouštět po startu. Mnohem lepší než tady v tom správci. Jak se to jmenuje? Správce úloh. No, mnohem lepší, opravdu mnohem lepší je to. Než je správci úloh. Obnova systému by tady měla být. Nepoužíval. A čistě z disku, a to vy tam nemáte, myslím, že já mám tu profesionální. No, ale tak to proto máme zase ten. No to už fakt nechci jenom. Ale ty nástroje a tady to do toho se moc nepouštějte, možná ještě možnosti, když si něco do toho pokročilé vůbec nelezte. To byste si mohli zničit celý Windows. Tak, to je první program a potom je tady ten druhý program. Tak. Já mám tu nejnovější verzi, myslím. Tady vidíte datum 10.4.2014. A kapacita, já by to být 750 GB hard disk, ale není, tak to je normální. Je to 680, ale tak co. No a tady máte, jaký máte využito, víte, jak se to hejbe, to jsou ty data různý. Tak. Tady máte seznam souborů, to je potom po té defragmentaci, co to vyčistilo. A mapa disku, to je potom, když tady blikají ty čudlíky, co je zaplněný. A stav. No, tady máte teplotu disku, různé věci o disku. Já mám třeba doba zapnutí 144 dní. A to ten počítek mám teprve rok a 4 měsíce. Počet zapnutí 2,5 tisícekrát. Rychlost stáček jenom 2400. Můj hard disk má, myslím, limit 7,5 tisíce. Bufertu, to mám nějaký malý. To je čím menší, tím lepší vlastně. A tady jsou statistiky, já jsem si na to nějak nekoukal, to vůbec nevím, to si prozkoumujete, když se kliksem. Tady to je jako čištění automaticky asi. Tak pro začátek dáte analyzovat. Tam vám to vyskočí, jo. Vyskočí vám, kolik je fragmentovaných souborů. Skočí vám to v procentech. Já doporučuji, pokud je víc jak 6-7% fragmentovaných souborů, hned tady dávat defragmentovat, jo, tady takhle. Pokud ne, tak je to zbytečný, jo, protože to trvá celou noc. A vždycky, když jdu spát, třeba ve 12, tak to zapnu a ráno jde hotovo. Tak nějak to bývá. To skočí. To je analýza vlastně toho disku. Jištění. Tak dělej. Tak, už to máme hotový. Tady to máte, jo, fragmentováno 8%. Já to teď někdy budu chtít defragmentovat. No, to dáte defragmentovat. Je tady rychlá defragmentace, co jsem zkoušel, to je zbytečný podle mě. No, to bude tak všechno. Jo, ještě vám chci ukázat. Když nechcete tady ty programy, tak se to myslím dá vyčistit tady počítač. A tady dáte Acer
C, já mám disk C nebo něco takového, C prostě. A tady by mělo být někde, myslím, vlastnosti, nástroje, kontrola chyb, zkontrolování a tady je optimalizace. To je ta defragmentace. Ale ten cleaner tady není, to vám nenahradí nic. Tak tu defragmentaci klidně proveďte tady, jo, to je fakt asi jedno. Tam ještě máte ty informace, navíc se mi líbí to. No tak to bude asi tak, já nevím, všechno. To se s ní uvidíme, až mě něco napadne, jaká problematika počítačů. Čau.